poneseš to nahoře, no. Bylo v Honzíku, prosím tě, bylo si. Ohni se, ohni se, ohni se, ohni se. Tak. Ale prostě koukejte okolo sebe, nekoukejte na žici. Jenom to tak prostě pozorujte. Ono to jde, hele. Ono to jde. A mě to nejde. Já jsem ale úplně cítila. Jen tak to je. Ohni se, ohni se, ohni se. Ohni se, ohni se, ohni se. A soustředěte se na něco jiného, prostě dejte pozornost někam jinam. Pozorujte ty lidi okolo sebe. A ne tu. Takhle, jak říkal Karel, takhle jako... Ale dobrý, hele. Šlo to normálně. Ohni se, ohni se, ohni se. No, Už hezký. Hezký. to bude krásný. Ty tomu nevěříš, víš tomu, ono to bude. Ohni se, ohni se, ohni se. Ještě ne, toč. Udělám to nějaký obrázek abstrakt. Zahřátý ruce úplně. No, to byla akce. Tam na gauči. Jo, jsou tam. Krásný. Hezký. Gratuluju. Pak stačí jen ten princip na to přijít. Ohni se, ohni se, ohni se. Je to vypadá jako Ohni se, ohni se, ohni se. to takhle vyleze z toho jako... Znojemské okurky, to není reklama na znojemské okurky. Vyklíčí či nevyklíčí? Když byl Pepa ještě mladý, nevěděl si s ničím rady. Taká básnička, říkačka. Neznám, jak je dál. Z toho od Jirka Nohavice. No, drž to. Natáčej. Si chtěl dělat poznámky, Chtěl jsem si dělat poznámky, přesně. Karle, to Poznámky si budeš dělat až potom. Tak, do ruky si prostě vemete pár těch předklíčených semínek. A jde o to, že oni prostě jsou nějaký jako všechny stejný v té lahvi. A teďkon klíč, jo. A teď je prostě budete jenom pozorovat, necháte to bejt. Jo. No, ono to jako trvá chviličku, jo, prostě někdy to trvá 10 minut, někdy 5, jo, ale můžete to klidně zopakovat, jako klíč. Takže to může Ale teď to prostě necháte bejt, a tady už je vidět, že se začíná zvětšovat ta mezera. Taky pak musíš na něco jiného jako ty říce, nebo Jo. pak už se tomu nevěnuješ, jo? Ne, Dá si pokyn prostě a už se tomu nevěnuješ. Ani nevysíláš energii. ne, prostě to necháte, jo. A oni se začnou sami nějak měnit. Takže když budu něco chtít, když zapomenu něco zasadit a budu to chtít urychlit, tak urychlím klíčení. Jo, urychlíš klíčení. Jo, tady je vidět prostě, jak začínají praskat podélně a jo, předtím to bylo praskat jenom trošku.
začíná zvětšovat svůj objem. Jo? Tady už se začíná objevovat... Ty klíčky, no. Tady se začíná objevovat klíčky. A tady na tom druhém, ten roste úplně před očima, ten co je k nám. Tam ten, Tadyhle ten takhle, tomu... On je ten klíček směrem k nám na to. No. Ten úplně roste. Tenhle, viď? Je, ale vážně. Tamhle, no tam už vyleze. Hřeje ta ruka. To trochu, když není moje teda, popravdě. Ruka? No. To jako když není moje, prostě, jako když tady držím něco, tady odsaď držím něco. Asi pravačka nebo levačka? Vidíme, jak jsou na sluníčku, ty je. Ale tady ještě podporuju. Jo, že no, berou tu energii, je to možný, ale zase aby nevysypali. Ty a Honzíku, pojď se kouknout, jak on se, podívej se, jak se zase zvětší. Ne, už to vidím fakt další. Už je mu teplo. Dáme pro srovnání ty, co jsou teď vytažený z krabice, ze sklenice. Tenhle ten jeden. Ze sklenice jsou malinkatý, jo, skoro neklíčej. A tyhle ty vlastně po nějaký době mají krásné klíčky. To jsou pořádný moc. A už to jdu vyhodit, dá. Taky, hoď to tam. Když si obala, Já ho vždycky Tak jo. Aha. Taky. Ty je natáčí, že jo? S tebou teďka. Lžičky máte? Já nevím, asi víc, ale možná.